Milí diváci, vítejte při sledování vegetariánství vznešeného způsobu života. Dívám se. Já česnek. Budeme mít jenom česnek dneska. Teď máš česnek rád? Já mám sice česnek rád, ale přece jenom tady se zrním, jestli se dáme jen tak do mističky. Hrozně nebo zdravé slunečnicové semínka. Asi to nebude jenom to, že? No? Ne, namočila jsem fazole a zuky, jsou v lednici, prosím tě, přines je, jo? Jo, a něco ještě, nebo? Vem klíčky ještě. Jasně, tak jdem na to. Už se nesou fazolky a klíčky. No to snad ne. Ne, já viděl, že to asi neprojde. Nicméně aspoň ty fazolky. To je pohanka. Pohanka? Takže taky, ještě taky namočená taky sice, tak mi ji tady nech, to použijeme potom. Budeme dneska trošku experimentovat. Takže pro fazolky a ty fazolky klíčky jsou v hrnci a jsou červené. Jo namočené, zalité vodou. Tak. A ty klíčky jsou to mungo, výhonky, jsou v iglitovém pytlíku. Jo, tak jdem pro to. Tak to už by mělo být ono, nic jiného namočeného tam není a klíčky jsou zde. Ty fazolky jsou to vlastně fazole a zuky. Dívám se, jo. A namočila jsem je přes noc do vody, jinak jsou suché, aby nabobtnaly a trošku změkly. Aha, jo, já tady se dívám. Adzuki má oříškovou chuť, obsahuje vitamin B2 a B6, vápník, železo, hořčík, zinek a poměrně velké množství kvalitních rostlinných bílkovin s nízkým obsahem tuku. Evidentně budeme mít zdravé papání. Uděláme z toho pomazánku. Budeme to vařit v té vodě, v které jsme to měli přes noc namočené. Aha. Ale dala jsem to do malého hrnce, tak prosím tě, přelej to do většího hrnce a zatop v kamny. Máme to na nejvíc. Přikryté pokličkou, jo, aby se nám to co nejdřív začalo vařit. Tak a řekni, co tu máme vlastně za suroviny tady připravené. Až nám změknou fazole, semínka, tak vlastně do nich i s tou vodou, nebudeme vodu slívat, tak do nich potom rozmixujeme, jsou to slunečnicová semínka, majoránka, sůl, pepř a olej. Jo, olej, dívám se slunečnicový. Jakýkoliv olej. Jakýkoliv, jasně. A česnek. To je ten základ pomazánky. Takže teďka počkáme, až nám změknou fazole. Možná si můžeme udělat čaj mezi tím. No, ten bych si dala. Tak už s ním končím. Ten česnek tam potom taky rozmixujeme. Na zdraví. Voní. Zelený čaj. Voní tam ten jasný. Krásně. Musíme se podívat, jestli už to nevaří. No. Ono by nám to jinak vyteklo, jo. Ty fazole mívají takovou, že i když je to na dně nebo je tam toho málo, tak se to najednou jako valí a všude se musí uklízet. To já nerada. Dívej se, co tam jako vždycky se u těch fazolí je, vždycky se udělá nahoře takhle pěna. A má se sundat. Taky sundám. No a pak to dáme slaběji. Ty fazole se budou vařit možná takových, já nevím, 20 minut nebo tak. Tak budeme mít čas na ten čaj. Když tam něco zůstane, tak se vůbec nic neděje, jo. Jenom ta hlavní pěna se z toho má sundat. No. Promícháme. Počkám, až to bude úplně vařit. Stáhnu celkem na minimum, aby se to jenom vařilo. Jasně, vidím. Přiklopím, protože tím se šetří energie. Dřív se to vaří a může se to vařit na málo. Já se radši podívám. Jo, už nám to tady se snažilo vytéct, tak to trošičku dáme slaběji. Vaří se to hezky. Trošičku vody jsme tam nechali navíc. Ona se ta voda vsákne, anebo jestli se nevsákne, tak tím, že se to rozmixuje, částečně se vsákne a tím, že se to rozmixuje, tak to vlastně aspoň nebude tak husté. Opravdu se musí jako na to dávat pozor, protože když to vyteče, tak je to potom všude. Jo, a je práce navíc. Nechtělo by se mi to čistit. Mně taky ne. Radši to pohlídáme. Jednodušší. Co fazolky, nemrknem? No, už je to 30 minut, podívám se, jestli jsou měkké. Oni se vlastně nikdy nemůžou moc převařit, jo? Protože pro tu pomazánku je potřebujeme opravdu měkké, aby se potom dobře rozmixovali. Ale teďka pozor, protože vyjde pára, jo. To by asi pálilo. To by pálilo. Už je měkká, je to fajn. Vypneme sporák a prosím tě, přenes to tady na tu destičku. Ano. Ať si nevypálíme díru. Co dál? Jaký bude postup? Tak já bych tam dala ingredience, co do toho budeme dávat. Jo? Česnek, já bych tam dala 2-4, nebudeme to přehánět. Jo? Radši míň, aby jsme mohli přidat. Slunečnicová semínka. Co chutná? Já je tam nasypu. Majoránku. S tou taky nemusíme šetřit. Aha. Ta je tam výborná, ale nedám ji tam celou. Aha. Sůl.
Když tak přidáme. Hmm. To je pepř, je to čerstvý pepř, ten je nejlepší, protože je nejchutnější. Dávej a já tam zatím naleju olej. Toho oleje se tam musí dát docela dost, protože jinak by to bylo suché. Jo? Je to pomazánka, aby opravdu se tak mazala. Vodu tam rozmixujeme, jinak by ty fazole byly suché. Jo? Takže dáme dost oleje. Já tak mixuj. A jak se to to? Hele, já jdu radši dál, jestli jsi to ještě, jsem nedělal. Tak. A je to. Dáme větší volič. No vidíš, jak ti to jde. No, ale začíná to vonět. Jo, fakt ten česnek tam asi voní a majoránka. No, voní to nádherně. A i to rozmixování, to zvládne asi každý. No, tak když tak na to dívám, když se zvládnu. Asi já. Jo, asi jo, Jirko. No, aby to bylo dojemné, jo? Opravdu, aby ten česnek tam byl rozmixovaný a i ty fazolky. Proto je dobré, když jsou ty fazole opravdu měkké, aby se dobře rozmixovaly v tu pomazánku. Aha. V jemnou. A čas, jak dlouho se to mixuje, nebo to ne, asi to, záleží, to, jak to potom bude vypadat? To není o čase, protože záleží i na přístroji, jaký máš, jo? Jak výkonný. Ale nejlepší je tady ten ponorný mixér, protože vlastně to děláš v nádobě, v které si to vařil, takže nemusíš špinit žádné další nádoby, jo? Kdyby si měl normální mixér, kdyby si použil tenhle mixér, tak to musíš přelívat a máš dvě nádoby ušpiněné. Já to mám nejradši takhle. Tak. Zkus teďka přestát, já myslím, že už to máš docela jemné, zkusíme jenom, jestli jsme to dost ochutili. Tak dobré. Ale ještě dosolit. Já bych to dosolila. Mně to chutná takhle, ale ta sůl malinko by mohla být určitě. Tak všechno. A dala bych tam ještě trošku toho oleje. No už se těším, až to budeme mít na chlebě nebo na nějakém tom pečivě. Opravdu to voní krásně. Já tam přidám ty česneky, tak protože je to tam opravdu voní a je toho hodně, tak to, si to můžeme dovolit, jo? Tak jo. Když už si přestal, tak já bych tam i tu majoránku, protože ta tam opravdu tak krásně voní. A kdyby to bylo moc husté, tak se vždycky dá přidat trošku, ale trošku převařené vody. Aha. A nebo toho oleje. A jak to vypadá? Já myslím, že fajn. Já už bych to, Jirko, nechala. To je základ té pomazánky, kterou jsem zvyklá dělat, jo? To je dobrá. Klasika, osvědčená. Ale dneska budeme ještě trošku experimentovat, jo? Můžeš trošičku odendej, aby jsme měli jistotu, že si máme co namazat na chleba. Jo. A ta pomazánka je úplně skvělá v tom, že tady nic nesmažíme, že je vlastně opravdu velice zdravá, protože jsme jenom namáčeli, vařili a zbytek surovin je vlastně v tom rozmixován čerstvý. Aby si věděl, co je ta pohanka, tak tady jsem tady ti ukážu teda pytlík. Já jsem ji namočila vlastně do vody na noc a ona změkla, takže není taky potřeba, aby se vařila. Ale má takovou vždycky slizovitou vodu. A tu je potřeba vypláchnout, jo? Tak já to jdu zatím slít. A jinak se dívám, že pohanko je přirozeně bezlepkovou potravinou a její původní vlasti jsou Himaláje. Pohanka obsahuje důležité minerály, vitaminy a vlákninu a především vitaminy B1, B2, E a C. Ku příkladu přispívá výrazně ke snížení hladiny cholesterolu a k prevenci aterosklerozy. To potřebujeme. Kolik jí tam přidáme? Kolik je to říct? 6? No ty jsi velký pomocník. Jo, tak ono s touto mašinkou to jde velice krásně. Možná ji tam nemusíš mixovat úplně do hladka, že když trošku zůstane a bude tam na zkus, tak to bude působit jako oříšky. Možná už stačí. Ano. Počkej, já bych ještě zkusila, než tam dáš ty výhonky, jak to chutná s tou pohankou. Vůbec nemá to chybu. Tak kolik toho tam budem dávat? Sypej. Jo. No, já myslím, že takhle. Jo, ono se to odlehčí, bude to takové šťavnatější s tím. Tak, mixnem to. Mm.
No dobrý, já bych je taky nerozmixovávala úplně. To taky bude dobré, dobré, když to bude tak polo. Ale to možná bude i zajímavý vypadat. Jako. Pohazánka je vynikající a pustil bych se do toho pečiva a dáme to na to pečivo. Je, ještě ty okurky, možná bych kyselý mohla nakrájet taky. A ty okurky je vždycky dobré takhle trošku nakrájet, aby se dobře kousaly, víš, takhle jako jemně, jemně takhle nasekat, to bude taková vychytávka. To je jako v Noble Hotelu, víš? No, jej. Takhle se to rozevře. Máme nealkoholické pivo? Pivo máme, já ti pro něj zajdu. Jo, tak já ti zatím nandám. Tak, už se ti to nese. Děkuju. Prosím. Vem si ještě nějakou zeleninku. Jo, rád. Tak. Dala jsem ti tam obě varianty, tak mi řekni potom, která ti chutná víc. Neznat tu první, tu jednodušší variantu. Ta druhá vynikající. A vzhledem k tomu, že znám i tu první variantu teďko, přiklonil bych se k té první variantě, k té jednodušší pomazánce. Čím jednodušší, tím lepší možná někdy. Pomazánka z fazolí a dzuky. Předem namočené fazole a dzuky do měka uvaříme a rozmixujeme s česnekem, slunečnicovými semínky, majoránkou, solí, pepřem a olejem. Máme výbornou pomazánku. A jako alternativu do této pomazánky dále rozmixujeme předem namočenou propláchnutou pohánku a mungový honky. Tak si tak říkám, co vlastně na tom tričku máš napsaného. Veganství zachrání planetu. For more details, please visit www.suprememastertv.com/VEG.